Lidi, ahoj. Takže, můžeme jít tady na to. Zase se mnou sežde na pokračování procházení hry Caster. Takže jdeme na to, jdeme hru procházet zase skrz. A zase se jdeme o něco dále posunout. Říkám to doufám dobře, oh yeah. Jdeme se posunout tady co dále ve hře. Tak si pojďme nahrát poslední pozici. Tak. Třeba. By to teď chtělo. Jasně, tady tohle to by mohla být ta poslední pozice. Jo. Tak jo. Tak fajn. Takže vidíte, tady se naposledy skončil. No. A lidi. Jdeme tady. Dabý fake je připraven do akce. Já jsem Ražděn. Je to hra Caster a procházím skrz. Postupně, pomalu a jistě. I když... Víte jak hrají? Dobrý. A kdo to neví? Taky dobrý fek, nedovol přijatším. Já mám zde nějakou... ...tyčnou zbraní, které vynikající přibližující příšery na zničení. To dovolí celý přiběhnout příšera. A můžeme ještě jedin, patíte mi ručem. Já právě se řekl. Můžete dobravý příšer. To je prostě takže, uje, konecká. Konecko. A to nás čeká nakupovací vrtovka. Krása. Tak co budeme nakupovat? Co budeme nakupovat? Takže budeme upgradeovat orbit. Orbit. Tak, to je krása. No je. Takže zase. Jdeme dělat sněleko. Tak. Skill první nejlepší. Já je to, tak. Uvolíme trošku prostě vešťáme, co ne. Skill vyzběháme. To je úžasná vlastnost. Že v úvodě to narůstá právě. To je nesátům, který se měla způsobně. Zkoušel jsem, jestli by nepřítel šel zastavět. Jestli bych šel zastavět, úplně. Tak víme, jak to bude teď. No. Bohužel, přítel je jenom vyzvěhován. A prostě nevím, když se k ní dostat. Tohle ikon já zároveň nějakou sílu, ty nepřítali. A,
A někdo vyvolá. Někdo vyvolá. Musím na chvilku končit hraní. Tak. To bych měl do vyřízení hor. Hojínka. Ale. Když má ten hrdina to se začne svět, tak ten nepřítel tomu nechce. Nebo co to jako mělo být. No nic, pokračujeme ještě nějaký. A nechal zase má něco. Tak rozespale. A to je jedno, tady je konec kola. Já s ním tak rozespale, tady omluvte. No, tak jdeme nakupovat úžasné věci. Fajn, orbit třeba. Tu jeden byl, pro rodinu zase navíc. Tak. A úžasný stromeček, budeme zase čistit celé kolo jediným stromečkem. To napad. Tak. Síla kravet nastoupila. Fajn. Takže. Ta semnice pochodová. Pochodová ta semnice.
Vynikající. Na výšek je jistě vděčný. Takže jdeme vylepšovat sílu kremet. Síla kremet vylepšená. Zkusíme si vychutnat sílu krevet, jak bude síla krevet fungovat, když je lepšená. Jenom to tady najedu a zkouším, jak to bude asi tak vypadat. Jestli jste si všimli, že jediné jako jde dohrát na více způsobů, různým způsoby, že samozřejmě takže kolech, kde říkáte, se i do teda řešení možnosti a všechno možné, že pořád doupravují, dovršují, takže samozřejmě jde skutečně o to, že to ať si myslíte, že bude tak dobrý, nebo to může být to, že to prostě může být ne tak. Tak,
všechno podíval, co tam zaukal. Nějak, protože... To je vypadá tak, že bude asi úkol jednoduchý. Nyní si všichni nechátelé. Fajn, budeme vylepšovat. Nějaký skill, se budeme vylepšit. Na který má hry a peníze. Na žádný. Má peníze, hrdina má peníze, kredity. Tak, teďko nebudu zlepšovat, budu šetřit na nějaký vyšší stupeň. No. Co tady říká? We have been able to regain control of the abandoned region. It looks like there is one final hold on the southeast. Říkáš, říkáš fa. Chceš fa do toho ryště. Please be careful, zabíš fa. To mi tady máte fánko, toto se není tím. Já nervy nevidím. Já nervy. Takže nějaký extrémní boss. Je tu. Extrémní boskáč. Boská. No, vidíte? Gabífek nemá hnědý obleček. Není to hnědý strážce ve smíru. Co poskoč? Oskýš.
speed. Warp speed. Tady musím říct, že jako by tady ta chapada, který my si boss, jestli držíme Davidka, tak si moc nevydrží. Tady tady do steny, tady ještě pokrčám tím přátel, nevím to určitě. Ale tady je určitě, jo. Vypadá to, že se to nesmí vidět. Píkna radaru. Se eruptorem. Poskočí rozmýšlet.
stadina. Protože Dabířek nemá třeba nějaké kouzlo, kterým by mohl sám sebe léčit. Dobrá. Ale ti nepřátelé jsou tím, jak za ním chodí, tak upravní. Že si to nemůže bránit, tak co se budeme dělat tady? To byste byli rádi, kdyby od vás byla vždy pokojice. Takže jdeme používat krevetní sílu, síla krevet, síla krevet, síla krevet. Síla krevet, síla krevet. Ty bossy, poskačí, oni jsou dva. Jeden hrně s sílem, tak ona si nezmenší kapadla, tam se zmenší také právě oni oba dva. A už se.
Světlo. Nastalo světlo. Vítejte, paní Rajta zažila. Tady je další věci. A tady můžeme vidět, co vypadají penízky. Ano, tak to plavím. Takže konec. Vynikající. Vynikající, skvělé, dokonalé, výborné. Tak už bychom mohli udělat to, že nakoupíme něco. Úžasného nakoupíme něco. A v tomto případě... Jaksi... Poslední stupeň orbitu. A fakt je, že nejvíce mi vyhovuje žlutá síla. Pak jsem doufal v krvetí sílu. A kdybych si vybral ještě nějakou sílu, tak asi bílou. Eruptor.
pak třeba... Nevím. Tady ty tři... Jo, Blast. To je vynikající. Ten je ještě lepší. Ten je nejlepší asi úplně. Takže jdeme. A jdeme tady dále. Dále. Šetřit teď. Tak. Není pokračování, tady to je nějak hotové, nebo co. Ono se jde ještě vrátit do těch kol. Tak to je krása. Takže jdeme udělat kola znova. Kola jdou udělat znova. Kolo se jde vracet a jdou udělat znova. Tak. No. Takže už asi nebudu dělat to kolo znova. Že ano. Dělal jsem něco, ale to je pro hrdinu. No. Vidíte, tady už nejde dál nějak pokračovat. Co více si přát. Jak kdyby to bylo dokončené. Takže dáme back. Takhle je to splněné. Dáme tady back. A je tu otevřená další mapa. Takže The Midon Regon. To je hotové. Select a chapter. Takže jdeme. Další kapitola je tady. A je, to nastává právě teď. Takže jdeme zase odkrývat jdeme. Červenou mohu z mapy. Tak první tyčka bude tady. Tak, tyčka, prosím, naplno, jedeme. Very nice, to je krásné. Sněhu. To by to trošku fanty do toho nechala. Fanta. A další si to vidím. A teď co dělat? Dobré.
dobré, to bylo dobré. Takže lidi, když tak, samozřejmě, já tady teďkon tejto video ukončím, protože já nebudu pokračovat, vraní. Takže lidi, děkuji, koť budete hodnotit toto video. Jsem za to vděčný, že mi když tak budete hodnotit. A pokud mě hodnotíte, tak díky. Dávajte u mého videa komentář, lajky. A samozřejmě, jestli vás můžu poprosit, tak třeba odběr. Tak jo lidi. Díky. Dejte se. Ahoj.